Krásné ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, tak jsme se konečně dočkali, máme tady zase pátek. Ty týdny utíkají jeden za druhým, že se člověk ani nezastaví a už tu zase brzy budeme mít Vánoce. Přátelé, já pevně věřím, že jste se dobře vyspali a že vykročíme tou správnou nohou budovat lepší republiku. Je to potřeba, přátelé, i Artuš už tady leží pěkně vedle mě, kluk jeden ušatej, chlupatej. Přátelé, jdeme na to, dnešní ranní zprávy budou takové trošičku více výřečné, a to hlavně z toho důvodu, že bych chtěl začít velice zajímavým audiovizuálním rozhovorem pro Seznam zprávy, který udělala Marta Kubišová, která se najednou prostě zase jako vrátila z toho důchodu, do kterého šla v roce 2017 a prakticky přestala všude účinkovat. A říkám si, že jsem na ní aspoň měl nějakou jako dobrou vzpomínku. Jo. Protože ten rozhovor je neuvěřitelný. Ten rozhovor je neskutečný v tom, že tam velebí našeho admirálního generála a jak je šťastná, že to je náš prezident a jak jí to udělalo radost jako jediná věc za těch 5 let v tom oficiálním důchodu těch 75. narozenin. A jak je on jako skvělý člověk, pracovitý a to, já si říkám, kdyby to řekl kdokoliv jiný, ale zrovna Marta Kubišová, to je prostě neskutečný. Ženská, která byla 20 let v disentu, která nemohla účinkovat, v podstatě chartistka, jako velebí, komouše úplně, to je prostě jako kádr komunistický. To se všichni prostě pomátli už úplně. O tom zbytku se nechci ani vyjadřovat, protože to tam samozřejmě jako Trump je zločinec a psychopat a nevím co všechno. A Putin je taky psychopat a taky zločinec. A vlastně tu jedinou pravdu je ta, která je nám servírována tím mainstreamovým médiem nebo mainstreamovými médii a cokoliv prostě to tak sakra teď v tom žila, ne? Tak to přece je stejný úplně. Nebo ne? Nebo se pletu? Vy to řekněte vy, kdo jste v téhleté věkové kategorii, jestli jsem já blázen teda, nebo to špatně vnímám, nebo už jsem na to přecitlivělý, na tyhle ty záležitosti, ale přijde mi to jako úplně jako ujetý. Jo. A když jsme teda u té země zaslíbené, tak čekám na ověření, ale řeknu vám tu zprávu možná jako jeden z prvních, ale ty odvody těch branců, tak tam se údajně podvádí a berou se tam 16-letý kluci. A dokonce se budou zkoumat i ti, kteří dostali to potvrzení, takže tam budou vojáci asi bez nohou a bez rukou a slepí a hluší a nevím co všechno, protože prostě Ukrajina už nemá koho mobilizovat. A my se skutečně dostáváme do nějakého zlomu, kdy ty lidské zdroje budou chtít po nás. A já si prostě neumím představit, že mě tady někdo navleče do, v mém případě by to byl teda bílý mundur a šel bych tam někde na nějaký obvaziště, jako. Za co, jako? Za koho a pro co? Jaký tam je princip mravní, ať mi to někdo řekne, že já to jako nevím, nevidím ho tam. Šílený prostě. Určité nespokojenosti rozumím, nejhorší máme za sebou, říká premiér Fiala. Omyl, pane profesore. To nejhorší máme teprve před sebou. To nás čeká. A to ruku v ruce s vámi, bohužel. Vy si prostě vůbec neuvědomujete, co se kolem vás děje. Německý průmysl je na kolenou. Stavebnictví německé, které drželo tu ekonomiku jako na, jako řekněme, ten druhý pilíř. Konečná, tam se odříkají zakázky. Tady se nebavíme už nějakých 50-60%. Tady se bavíme o 90% všech zakázek. Nejsou ufinancovatelné ty zakázky, ty úroky se nedají zaplatit a krachují tam společnosti o velikosti, jako je u nás, já nevím, Skanska třeba, jo. Nebo Metrostav a tak dále, jako já nevím, jestli to nevidíte, ale jako my jsme prostě v krizi jako blázen a z velké části jsme v ní kvůli vám, pane premiére, takže to bych jako k tomu chtěl dodat.
Je to pro nás rána do obličeje. Starostové odmítají dohodu se Stanjurou ohledně příjmu z daní. Opět, finta, podraz, o co jde? My víme, že bude 100% navýšený, já tomu říkám, to je zlodějna, prvotřídní zlodějna u nemovitostí, daň z nemovitosti. Zlodějna prostě. A ten koeficient, ještě ta obec, pokud měla nízký, tak si může dát vyšší. Takže opravdu se vám někde může stát, že budete mít o 300% vyšší. To je prostě reálná věc. A jde o to, že Stanjura slíbil, že jim to nechá, těm starostům. Ale pozor, znamená těm obcím. Ale teď k tomu dodal, že jim to sice jako nechá, ale že si veme to přerozdělování DPHčka. To je takzvaná kapitační platba na obyvatele. A to je teda sviňárna úplně jako nejhrubšího zrna. A vůbec mě to u této vlády nepřekvapuje. Ruská kapitola je pro nás uzavřená. Uvidíme, co s Čínou, říká Jan ze Škody Auto. Já nevím, tady chcete ten průmysl jako úplně pohřbít? Vy chcete konkurovat Číně? To snad nemůžete vůbec myslet vážně. Já chápu, že jste teď uzavřeli skvělou smlouvu v Indii, ale to bude taky o tom, že tam budete dělat filiálky. To není jako o tom, že oni teď vás odkoupili, že vám saturovali ten výpadek těch 150 tisíc aut v Rusku, ale co chcete jako dělat? Vždyť Škodovka jako nemá zakázky, chybí vám díly, mluví o tom Brno, to je prostě obrovský problém. Tady, jak to říkají, máme jednu nohu v kaluži a druhou nohu máme v blátě a ještě máme děravý deštník a prší nám na hlavu a jsme plešatý jako já. Takže taky nic tam nevidím v tom, jako kde bych mohl říct, že to je pozitivní. Bohužel, přátelé, tak to prostě zabodoval teda u mě teď Václav Klaus starší. Možná teda trošku neobratně, ale skutečně teda těl do živého. Poslal ten dopis na podporu Roberta Fica. Skvělý dopis. Protože ta štvavá kampaň, která tam proti němu jde na Slovensku, je neuvěřitelná. A čím víc do něj budete šít, tím víc procent dostane. Takže jen houšť. Já očekávám, že toho 30. září to bude poměrně drtivé vítězství pro Smer sociální demokracie a pro republiku. A že se podaří dát dohromady vám, bratři a sestry na Slovensku, pro národní vládu, protože jste pro mě světélko na konci tunelu a ostrůvek pozitivní deviace. Protože pokud se to nepovede, a bude tam sestavovat vládu progresivné Slovensko, tak je to definitiva. Tak jsme skončili prostě všichni. Jo, tam se už jako není o čem bavit. A když teda ta naše vláda pořád mluví o tom, jak máme šetřit, tak ať mě někdo vysvětlí tenhle ten článek z iDNESu. Dlouhý účet za lety vládními speciály. Od začátku roku stály 78 milionů korun. A kdo si tam z toho koláče vzal poměrnou část? No, vyzoval to větší část toho máku a uprostřed nechal ten tvaroh. Hádejte, přátelé. Ano, Volodymyr Zelenský, samozřejmě. A půjčení vládní letky. To platíme my, daňoví poplatníci. Já si myslím, že si z nás tak trošku jako děláte prdel. Vládo, to je můj osobní názor. Přátelé, možná jsem přehnaně kritický, hodnotící, ale takový já už jsem, jiný asi nebudu. Já vám popřeju, ať máte krásný den, úspěšný den, a co vám všem moc daří. A jestli se vám video líbilo, jak říká Vojtíšek, dejte like, dejte odběr, sdílejte mezi své přátelé, budu jedině rád. Mějte se krásně, přátelé.